Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a tuhle hru. Tady máte její název. Ještě před začátkem videa bych se chtěl omluvit za tyto boky. Bohužel to jinak nejde udělat, protože tato hra se hraje na výšku, ale já ji hraju na šířku. Takže zvolíme tady věk, dáme třeba 65. Určitě spousta lidí tuhle hru zná. Je to vlastně hra, která vyšla před třeba 10 lety. A trošku si tuhle hru ukážeme. A teďka máme skoro 10 000 jenom kvůli tomu, že takhle letíme. A sbíráme tady coiny. Teďka nové skoro je 14 000. Co je divné je, že ty vlaky vlastně vyjedou třeba z této zdi, což je jako divné, ale je to hra, že jo. Když jsem dal 28 000, tak bych zkusil dát třeba takových 40 až 50 000. No, ukážu vám tu hru trochu podrobněji. Tady máte různé skiny, ale určitě to už víte, takže vám to ani moc nemusím představovat. Prostě tady můžete si i kupovat tyto různé boardy, nebo jak se jmenuje, upgradey. Potom nějaké collections a takovéhle. Tady máte různé prostě rewardy nebo odměny. Třeba za každý den máte odměnu. A na konci je tento skin Carmen. A my jdeme znovu hrát. Jinak asi dám jinou hudbu do pozadí, protože bych asi dostal nejspíš copyright za tuhle hudbu, která tady je. Jinak, proč jsem tuhle hru vlastně natočil, je proto, že vůbec jsem nevěděl, co natočím a chtěl bych mít takový cíl, že tento týden budu natáčet každý den videa, což se mi docela zatím daří. Jinak určitě dejte odběr i na můj druhý kanál, i na tento samozřejmě. Zatím mám 20 něco odběratelů, za což jakože děkuju. Můj cíl je takových třeba 500 odběratelů, což nevím, jestli se mi někdy splní. Ale myslím si, že se mi to splní, pokud bych začal natáčet hodně shorty, což jakoby nechci. Chtěl bych třeba každý týden natočit tak 3 shorty jenom a ne každý den natáčet shorty, protože zaprvé si vydělám odběry hrozně rychle. A vím, že hodně dětí, nebo spíš hodně lidí se spíš dívá na shorty než na videa a tím vlastně získávají ti lidi i odběry. Takže já bych chtěl spíš natáčet jenom videa než shorty, ale samozřejmě taky někdy natočím short. Třeba když budu natáčet nějaké úplně krátké video nebo nějaké informační video a takhle. Takže tak, sebereme tady písmenko. Hlavně čemu bych se chtěl věnovat na mém YouTube kanále jsou vlogy. To bych jakože chtěl natáčet hodně, protože to mě hodně taky baví. Natáčet prostě vlogy. A taky mě baví natáčet prostě něco z her a tak. Ale určitě budu natáčet i jiný jakoby způsoby videí, nebo jak to říct. Prostě budu natáčet i jiné videa samozřejmě. Teďka jsem...
další video bych chtěl prostě natočit z Minecraftu, nebo tak v blízkodobě bych chtěl také natočit hodnocení českých youtuberů číslo 2, protože vidím, že vás to hodně bavilo, má to přes 50 zhlédnutí, což je pro mě hodně. Lidi, takže srazil jsem se o nějakou překážku, dal jsem 14 000 skóre a klemneme si tento box. A jinak lidi, já si myslím, že tohle by mohlo být z tohohle videa vše. Doufám, že se vám dnešní video takové povídací spíš líbilo. Takže to by bylo vše z tohohle videa. Mějte se hezky. Zítra se uvidíme u dalšího videa a zatím ahoj.